Dovolte, abychom vám představili exkluzivní sadu nerezového nádobí Diamond Sun. Sada obsahuje velký hrnec na polévku, jedinečný hrnec na vaření těstovin, malý praktický rendlík, střední hrnec na omáčky, který lze použít také jako pařák, dále košík na fritování a tuto jedinečnou pánev. Tato řada nádobí má revolučně řešené dno, navržené speciálně pro tuto sadu. Díky němu se teplo rozvádí do nádoby rychleji a vy tak při vaření ušetříte čas i energii. Na ukázku si připravíme šťavnatý steak, kuřecí stehno a brambory. Do menšího hrnce dáme brambory, zalijeme je pouze 2 decilitry vody, přiklopíme a necháme vařit. Čerstvý tymián zakápneme olivovým olejem a osolíme. Vytvoříme tak chutnou marinádu, ve které obalíme kuřecí stehno. Dále se vrhneme na vepřový steak. Ten je nutno naklepat, opepřit a dle vlastní chuti zakápnout olivovým olejem. Přichystané marinované pochoutky vložíme do pánve bez dalšího přidávání oleje. Necháme je zprutka opéct, zkontrolujeme brambory a poté maso otočíme a pečeme z druhé strany. Během krátké chvíle máme vše připraveno a můžeme servírovat. Nyní se můžeme dát do přípravy chutných těstovin. Do velkého hrnce nalijeme vodu, vložíme špagetový hrnec a zapneme. Mezitím, co se nám ohřívá voda, nakrájíme cibuli a čerstvá rajčata. Do pánve kápneme olivový olej a necháme rozehřát. Voda už nám vře. Můžeme tedy do nádoby nasypat těstoviny a nechat je vařit. Na pánvi zpěníme cibulku, přidáme mleté maso a okořeníme. Dále dodáme čerstvá rajčata a podle potřeby promícháváme. Důležitá je průběžná kontrola těstovin, abychom je nepřevařili. Špagetový hrnec umožňuje těstoviny jednoduše scedit a přesypat do misky. Během krátké chvíle máme připravené těstoviny al dente s vynikající boloňskou omáčkou. Šťavnaté maso s bramborem a těstoviny s boloňskou omáčkou. Vše připraveno rychle, zdravě a úsporně s luxusní sadou nádobí Diamond Sun od společnosti AML. Přejeme dobrou chuť.